Já vás vítám, dámy a pane, u druhého dílu ze hry Race Room Racing Experience. Trošku delší název, to uznávám, ale je to tak. Máme tady opět další závod z DTM série. Konkrétně dnes to bude na okruhu Eurospeedway Lausitz, neboli Lausitzring. Mám dneska takovou challenge připravenou. Dnes budeme startovat z posledního místa. A je to úplně schválně, hnedka vám to vysvětlím. Dneska chci ještě otestovat víc moje schopnosti, kam až jsem schopnej se dostat během 10 kol z posledního místa. Přidal jsem si taky počet, větší počet jezdců na trati, takže teďka by ta soupiska měla být úplně kompletní. A ještě jsem si zvedl obtížnost o něco málo, takže schyluje se tady na zajímavý, docela zajímavý závod. Já teda se docela obávám toho, aby jsem se zase nepřetočil, nebo aby mě respektive nikdo nepřetočil. No, to uvidíme. Takže já myslím, že takhle na úvod je to všechno, co jsem chtěl říct. Jen vám, že se vám teda první díl líbil, hnedka v zápětí tam máme druhý, protože mi tahle ta hra strašně chytla a doufám, že vás aspoň tak trochu taky baví jako mě. No, nic, jdeme na závod, jdeme závodit, dámy a pánové. Vítejte ještě jednou, máme tady samostatný start závodu a zbývá jenom malinko. Musím si teďka dávat na první zatáčku velký pozor, protože ta je velice ostrá a mohl bych se tam hnedka roztočit do hodin, takže tam musím opatrně. Tady musím opatrně, ale samozřejmě... Ajajajajaj, hnedka jsem tady roztočil někoho, takže já jsem se sám jsem se neroztočil a hnedka jsem tady někoho roztočil. Nevadí, jsem 23. To byla moje chyba, ale dopadlo to ještě pro mě dobře. Jezdil jsem volný trénink, ojojoj. Jezdil jsem volný trénink, 20 minut, dámy a pane, 20 minut jsem tady kroužil dokola, do kolečka. Jako šašek, jen kvůli tomu, aby jsem si tu trať zapamatoval. Takže já doufám teda, že jsem to během těch 5 minut nezapomněl. A kačírek, zase chyba. A je to ústa, výborně, jdeme z posledního, předposledního místa, takže hnedka takhle chyba na začátek. To jsem přesně úplně nechtěl. Ale mám ještě dost času teda. No, koukám, že tohle to asi už opakovat nebudeme. Že si zkusím jít z prvního místa. Myslím, že není moc dobrý nápad. Ale samozřejmě vytvoří to jakousi atraktivitu. Ale hodně mi odjeli, já jsem se tam teda trošku zapomněl na plynu a jsem tam trochu víc plynu než je zdrávo, to uznávám. Ale ještě to šlo, hodiny to nebyly. Jsem tady vymet všechny obrubníky, opět jsem to malem přetočil. Tam musím dřív brzdit, předom je green. Mám pocit, že to je Audina. Jo, tak teď to byl kontakt, teda další ode mě. Nefair play, ale pokračuju dál. Oni samozřejmě taky do mě narážej všelijak, takže já si samozřejmě brát servítky taky nebudu, to je jasný. Předno je Molina s Audinou, s krásnou červenou Audinou. Jdu před něj, musím tady udržet ten oblouk. Tady taky je síčko a zase cílová rovinka. Tak, extrém a Rockefeller. Čtvrtý Felix da Costa, čtvrté místo Felix da Costa, nejrychlejší kolo. Tak, teď přijde můj čas, tady to je moje oblíbená táčka, kde se dá předjíždět. Mě se teda zakouřilo pěkně, musím říct. Tak, jsem 19. Já jsem se cpát nebudu. Před Blimquista, to ani nápad. Zkusím se vyjet z vnějšku, tady mi to taky nevíde. Zkusím udržet kontakt teďka, samozřejmě, musím se trošku uklidnit. Ojojoj, další kontakt.
Další kontakt se soupeřem, opět v tom samém místě. Ježišmarja. Tak to jsem fakt nechtěl, to jsem fakt nechtěl, to se teda omlouvám. Ale furt to jde jako mimo mě. Pořád já nic a nic. Tam si musím dávat pozor, prostě tam je to ošemetný na těch brzdách a... Ještě štěstí, že tady není nějaká deformace nebo něco, protože to jsme samozřejmě měli hnedka po autě. Samozřejmě aby se to stalo standardním postupem, to bych teda nerad. Výborně, výborně, takže zase v hodinách. Zatím se to stalo jenom jednou, ale ztratil jsem zase nějaký místa. Já jsem zavadil o bariéru a bohužel. Takže je tady první chybička na světě. Já jsem zase tam, kde jsem byl. No, tak to bude teda zajímavý. Během 4 kol jsem spocený už jako prase, musím říct. Se můžu jít rovnou převlíknout, teda až tohle to dotočím. Tady pozor, ty tatajce, zase neudělám nějaký kicks. Mě tady brzdí trošku dřív než já. Tak výborně, trošku jsem se přiblížil. Mám teda ještě nějaký čas to dojet. Budu se snažit teda už, aby se to neopakovalo. Ale tam jsem teda byl dlouhej, no, tam jsem ten plyn měl mít později trošku než předtím. Nestalo by se to, tak jsem trošku vzal trávu, nebo trochu víc. Tak hlavně v klidu, teď to přijde. A výborně, výborně, teď se už samozřejmě nic nestalo a pokračujeme dál. To je Rockefeller, já ho nasávám trošku víc a jdu před něj. Teďka na brzdách by to mohlo být menší kontakt. Dorovnal jsem si kabel od sluchátek a zapomněl jsem zatočit. Ale v pohodě, zatím to je úplně v pohodě. Ten cestu jsem teda nepředjel, byla tam opět menší chyba. Teď kontakt, pozor na roztočení, super. Přednou je tam bej, 18. místo. Tady to bylo úplně v pohodě předjetí, ne? Co myslíte, teď to bylo úplně čistý. A fair. Tak a plnej. No 17. místo. Chtěl jsem upřímně tu 10 dát, ale to asi... Už asi nedám. Přednele Tomčík, BMW a Poldy Resta. Jeď. Výborně. Moc mi jsme nestratili, já jsem ho teda tak jako ještě narovnal, aby neřek, ale opět tam byla chyba. Moc mi jsme nestratili, ale tamhle ta mezera už je veliká. Takže opět tam bylo menší kontakt jedním ze soupeřů. Hello, Zitzring je taky docela, musím říct, těžká dráha. I když teď jsem udělal líp, že jsem si to projel. 16. pozice. Přes všechny ty kiksy a strkance a já nevím, co všechno jsem tady dokázal za tu krátkou dobu vytvořit, tak bych řekl, že dobrý. Tak hlavně žádný kačírek, to samozřejmě nechci, to ne, už ne, už další chybu ne, tu už bych nepřežil. Tu už bych nepřežil další chybu. Tak teď jsem byl trochu delší, ale držel jsem to. Tak, je to velká skupinka jezdců, tady se docvaknou, tak to bude úplně v pohodě. Tak,
Pozor na ty bariéry. 16. místo. Zapínám DRS. Ale to se asi nepřiblížím, jsem moc daleko. Zkusím se tady přiblížit tady na ty brzdy, to by mohlo být. Ojojoj, tak tady teda. Tady teda se strkali, až se strkali a... Tak, pozor, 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 nějaké přetočení. No, zase tam byl ťukanec. Zase tam byl ťukanec. Oho, tak teď teda... To bylo teda zajímavý. Tak. Mě to taky povedlo docela, tady jsem předjel hodně jistců a pacha, mám ho nalevo, mám ho na levý straně. Mám ho nalevo, pozor, pozor, pozor. Tak a plnej. Dobrý, setřál jsem ho jakž takž. 13. místo, dámy a pánové, 13. místo, dneska to je trošku víc soustředěný video, přiznávám, ale je to opravdu těžký něco povídat u toho a ještě se soustředit na jízdu. Teď jsem dvakrát vymáčk brzdu teda vyšláp. Tak, jsem v závěsu. Pusím slipstream. Mohl bych jít, přechuvám kadelu. Tak, super, pozor, pozor, tady bude brzdnej bod právě teď. Vietoris, Vietoris před mnou s Mercedesem. Juan Cadela mě tam teda atakuje. Teď jsem cítil menší ránu. Samozřejmě teďka tady ty soupeři budou rychlejší a rychlejší. Přímě se nestíhám ani koukat tam na tu lištu, co je nahoře, s těma časama. To vůbec absolutně nestíhám. Tak, super, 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 drž to, drž to. Ahaha, tak ten teda mi teďka dal. Pozor, pozor, jsem přesně za ním, abych ho neťuk. Zkusím to teďka tady, ale to asi jsem moc daleko na nějaký předjetí. Tady samozřejmě Vietoris. O, tak teď jsem se tam malem nevešel zase. Ale vidíte, že už je to docela složitý předjet Vietorise. Kolem to 10. místa. To už není žádný met. Hohohoho. Tak teď to opět bylo jako jen tak. Zapínám DRS. Zkusím Vietory se trošku nasát. Bacha na DRS, ta tady se snižuje při DRS přilnavost. Jsem si dávat pozor. Tak. Trošku delší, ale mám tady možnost větí až na ten, na tu zelenou stopu. Je to úplně v pohodě. Tady pozor, ojojojojojojoj. Teď jsem byl teda na brzdách trošku díl a vidíte, že už jsem se klouzal. Už jsem se klouzal. Máme tady předposlední kolo. Já toho mám taky už dost teda. Musím říct, že jsem odhadl těch 10 kol akorát, protože si třeba řeknete 10 kol, ale to mi dá teda hodně zabrat. Mě teda určitě. Jako netrénovanému člověku, který si takhle jednou začal zajezdí, tak je to teda záhu. Sakra práce, sakra práce, teď jsem byl dlouhej. Než se z toho vyhrabu, tak to bude samozřejmě kontakt. 13. místo, dobrý. No, tak špatný furt není. V posledním kole teda se budou dít věci, no. Tyjo, tak to teda... Už jsem si myslel, že se z toho nevyhrabu. Z toho kačírku, ale naštěstí jsem teda přišel jenom o dvě pozice. Paffetu před Paffeta. Tak, nechat se vyvíst z té otáčky. Super, super, super. Upřímně nevím ani kdo vede, rád bych vám řekl výsledky, ale... Vy se jistě podíváte sami, že jo, když víte, že mám tady plný ruce práce. 12. místo, no, to asi to vě, tady se už nepředjedu. A asi se o to ani pokoušet nebudu, teda.
Protože to bych asi udělal zase další pruser a to už bych nechtěl, byl tady těch chyb zase dost. Když zatím teda musím zabouchat na dřevo. Žádný hodiny to zatím nějaký extra velký nebyly. Pozor, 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 jsem dělal tu chybu. Trošku jsem vědět, tady se stáh, ale... Predím na to, predím na to. Pokojím se. Tak to ne, už na to prdím, mám za sebou náskok a prdím na to, Ne, dojedu si pro 12. prdím na to, dojedu si pro 12. místo. No, zas to bylo teda o nervy, musím říct. Já doufám, že i pro vás teda, že jste byli aspoň trošku napětí, protože samozřejmě tady o to jde. Nakonec teda startoval jsem 25. místa, skončil jsem 12. Kdyby nebyly těch chyb, tak asi by to bylo lepší, ale já se stále tady na té hře učím. A mám taky pocit, že to bylo určitě lepší než v Zandvoortu. Jako byl první závod a... Myslím, že úplně v pohodě. A nějaký body mít budem, takže... Takže je to v pohodě. No a jdeme na další závod, který bude předmětem dalšího dílu z Race Room Experience DTM. Takže bych měl trošku shrnout závod. Měl jsem tam teda hodně krizí, musím říct. Je to teda neskutečně jako obtížný, musím říct, že tenhle ten simulátor se opravdu poved, co se týče mě jako mých pocitů, tak je to jako numero jedna. Zážitek je z toho opravdu fantastický. A člověk se fakt u toho zapotí, takže dávám tomu rozhodně kladný body, musím říct. Určitě to vyzkoušíte, kteří máte tu možnost třeba na volantu jednoznačně teda, vyzkoušíte to a uvidíte sami, že to není žádná sranda jezdit vůbec. Třeba by mě zajímalo, jak jdou tyhle ty formule, to taky můžem v budoucnu zkusit. Takže já jsem nakonec s tím výsledkem spokojený, nakonec to dopadlo dobře. Nebejte chyb, tak určitě jsem vejš, ale na druhou stranu ještě jsem to jakž takž jako dal, takže byl tam nějaký taky prasácký, musím říct, předjížděcí manévry, které se mi nemoc líbily, ale to zkusím zase do příště vyladit do dalšího závodu a jet zase trošku víc čistějíc než předtím. Takže doufám, že se vám to teda líbilo, že jste byli v napětí a hnali jste mě dopředu. A máme tady Hockenheimring, to je taky v Německu, tenhle ten okruh znám z Formule 1, takže to bude předmětem dalšího závodu číslo 3. Já doufám, že se vám tato série líbí, že to je takový zase něco jiného, než na co jste tady třeba zvyklí a že si to užíváte stejně jako já. Takže mějte se krásně, dámy a pánové, a v Hockenheimringu naslyšenou. Ahoj, 12. místo, jo!